V rámci pietní akce uctila městská část Praha 2 dalšího českého hrdinu. Tak dnes jsme odhalili pamětní desku plukovníkovi Karlu Janštovi, což byla významná osobnost, letec RAF, příslušník 311. bombardovací perutě, který vykonal pro svoji vlast opravdu mnoho úžasného. Zúčastnil se těch náletů už od roku 1940, byl jako první posádce, která vůbec vzlétla s československými letci na to území, které okupovali Němci. Měl vlastně být ministrem národní obrany. No. Takže ministrem národní obrany nebyl, protože 48. rok to všechno zvrátil. Z armády byl vyřazen roku 1952. Dále pracoval manuálně jako asfaltér a dlaždič, stejně jako mnozí další, kteří se účastnili bojů v zahraničí. Právě v tomto domě v ulici Žitná 32 žil Karel Janšta dlouhá léta, a to až do posledního dne svého života. Městská část takovýmto hrdinům vzdává hold a připomíná je všemi možnými způsoby. A ten dnešní akt je součástí takové série, kdy jsme si v letošním roce připomínali jednak parašutisty a všechny lidi, kteří jim pomáhali, výročí 80 let Antropoidu. V minulých letech jsme podobné pamětní desky odhalovali jednak generálu Karlu Janouškovi, který byl přítelem plukovníka Karla Janšty, a nebo generálu Otakaru Husákovi a dalším významným osobnostem. A navazujeme vlastně na tradici, kterou na Praze 2 založila někdejší starostka, nyní paní ministryně obrany Jana Černochová. Na závěr ceremoniálu se uctila památka plukovníka minutou ticha. Pietní akt byl zakončen státní hymnou České republiky. Pro televizi Praha Monika Rusová.